Hezký den. Tahle přednáška je zaměřená na standardizaci protokolu IPv6. Zmíníme tady v ní taky trošku otázky, které padly, ať už teď, anebo v předchozím, nebo v té první přednášce, zejména co se týče délky prefixu, protože to je teďka takový hot topic v rámci standardizace. A tak, pustíme se do toho. První věc, která možná mate, je, když řekneme standard a IPv6, protože řada z vás pravděpodobně ví, že IPv6 je popsána nějakým RFCčkem a všichni máme tak nějak asociované, že když je to RFCčko, tak to znamená standard. Čímž pádem to vede k tomu, že si myslíme, že nad tím přemýšlelo spoustu lidí, nějakým způsobem se tam pohádali v mailing listu a dohodli se, že to bude fungovat tak, jak by to správně mělo fungovat pro všechny a tak dále. Realita je taková, že těch různých typů standardů je několik a původně se jelo v nějakém režimu, že jsme měli tři asi typy. Propose standard, draft standard a internet standard. Hlavní rozdíl mezi nimi byl ten, že ten protokol šel, nebo když se vytvořil RFCčko v nějaké pracovní skupině, tak to bylo propose standard. A potom, pokud jste měli aspoň dvě nezávislé implementace, které mezi sebou interoperují, tak jste mohli jít na draft standard. A na to, abyste to dostali do toho stavu internet standard, což je ten nejvyšší, což je třeba 4 a řada dalších jiných protokolů, tak jste museli mít i nějaké nemalé rozšíření přes svět. Postupně se to zjednodušilo, to znamená, teďka se vypustil ten přechod mezi draft standard a internet standard, protože se plus minus řeklo, že když už máte nějaké dvě implementace nezávislé, které jsou spolu schopni se domluvit, tak máte i nemalé nějaké rozšíření po světě. 4 nebo 6 vlastně jede v tom původním režimu, to znamená, uvidíme v zápětí, že řada z těch dokumentů je pořád někde tady v tomhle draft standardu a teď je snaha to všechno posunout na ten standard nejvyšší. Existuje i řada dalších RFC standardů, například experimentální, informační nebo best current practice. A tady tyhle standardy, to znamená všechno jsou to dokumenty, které mají RFC číslo, nicméně mají společné to, že vlastně neprošli nějakou diskuzí a nevyjadřují nějaký závěr nebo doporučení celé té komunity. To znamená, může to být individuální člověk, který si nakliká nějaký protokol, který mu zrovna přijde jako OK, pošle ho, ten protokol bude akceptovatelný, dostane číslo RFCčka a bude třeba označen jako experimentální, pokud je to nějaký research projekt, nebo informační, pokud ten standard popisuje, jak by se to, nebo nějaké další informace. Best current practice je vyhrazený proto, jak by se správně mělo něco dělat a víceméně je to hodně podobné tomu, co teďka o tom mluvil Ondra v rámci BCOP u Hripe. Jaké jsou vůbec ty hlavní požadavky? Už bylo zmíněno dvě nezávislé implementace, které jsou spolu se schopny domluvit. Nesmí tam být žádná errata, to znamená žádný dodatek k tomu RFCčku, který by způsobil, že nová implementace by byla nekompatibilní už s těmi, které jsou nasazené. A žádné nepoužívané funkce, které zvyšují komplexitu implementace. To znamená, je tam snaha se držet takového toho KISS principu, keep it simple, stupid. A pokud je tam něco navíc, co se nepoužívá, tak je ideální snaha to s tam vyprášit. Pokud je to nějak patentované, tak musí být i nějaké úspěšné transfery tady těchto patentů, což se týká jenom některých věcí. Jaké jsou ty draft standard dokumenty ohledně IPv6? Tady tyhle se považují za takový ten core, to znamená, tohle jsou RFCčka, které, aby vám to nějak fungovalo, tak vždycky musíte nějak splňovat. Už nějakým způsobem probíhá ta standardizace a de facto celý ten princip si můžete představit tak, že máte třeba tady tohle RFCčko, které za tu dobu působení, které bylo updateováno některými jinými RFCčky a v rámci toho posunu se všechny tyhle updaty vezmou, nasypou se do jednoho
RFCčka a vydá se to jako nové. To znamená, když si to teďka budete číst, tak ten internet standard by vlastně, když si to přečtete od začátku do konce, by vám měl říct, jak to všechno máte udělat s tím, že jsou tam odkazy na ty další RFCčka, které to aktualizovaly. Ten současný stav je takový, že ty jednoduché věci se posunuly do toho formátu a už jsou teďka v nějaké RFC queue a čekají na nové RFC, číslo RFC a už jsou označeny za internetový standard. Jednak je to ICMP, protože tam nebyly žádné nějaké větší diskuze o tom, jak to je. Prostě je to forma nějakého protokolu, nějaké hlavičky, žádné kontroverze tam moc nejsou. Takže tohle šlo docela rychle. Jednak je to DNSko, které je taky v celku jednoduché, no, používáme 4Ačka, žádné větší updaty tam nebyly. První standard, kde ten posun z toho draft standardu dál začal skřípat, byl RFCčko věnující se Path MTU Discovery, protože, jak už to tady bylo zmíněno v první přednášce, ICMP může být filtrované a často je, a tudíž Path MTU Discovery ne vždycky ideálně funguje. A nicméně tam se to vlastně taky nějakým způsobem prošlo, takže teďka tady tyhle tři RFCčka jsou označeny, nebo v blízké době budou pod jiným číslem označeny jako internetový standard. A zábava začíná s těmi ostatními, protože ty jsou kontroverzní, jsou tam určité věci, které dráždí a které budí nějaké ideologické boje. A první z nich je to RFCčko 2460, který víceméně popisuje tu základní specifikaci adresu, jak vypadá, plus tu základní hlavičku šestky. A celé to RFCčko bylo updateováno tady X dalšími RFCčky, to znamená, nějakým způsobem se sama vyhodila hlavička routing header, a potom jsou tam nějaké mechanismy popisující, jak by se měly koncové zařízení chovat k fragmentaci, a k flow labelu a podobně. Tohle se nějakým způsobem agregovalo, nějak se to sesunulo do jednoho dokumentu a zábava začala být, když se řešily nějaké spory. Největší spor, který u toho byl, byl v tom, že standard ten původní používá normálně klasickou angličtinu s tím, že když něco je vyžadováno, tak se napíše must be implemented nebo něco podobného. Problém tady toho je, že v dnešní době pro to, když musí být něco opravdu implementováno, používáme tady tenhle jazyk, to znamená, když to opravdu je vyžadováno, tak se to napíše kapitálkama. To znamená, je to mastovatější must, že to opravdu musí takhle být. A problém v tom je, že ten původní, ten standard to neumožňoval, nebo takhle napsán nebyl, protože tady tenhle jazyk vlastně ještě nebyl ustanoven. Čímž pádem to vede k tomu, že někteří to must nevykládají jako must, ale jenom must, když se jim chce. A tohle byl problém. Řešení toho, že by se to přepsalo s tímhle jazykem, by bylo problematické, protože tím by došlo k tomu, že by ten standard nebo toho RFC 2460 nemohlo být znovu vydáno a muselo by se to jako kdyby celé přepsat, takže tomu, do toho se nikomu nechtělo. A nějakým způsobem se to nicméně usadilo, ti křiklouni byli nějak utišeni, že to bude všechno v pohodě. A další velký spor, který do jisté míry pořád trvá, jsou rozšířené hlavičky. Původní text, který tam byl na něčem podobném, nebo napsán tady tímhle stylem, s tím, že na extension, na ty rozšířené hlavičky se nesahá. To znamená, když ten paket putuje sítí, tak by vlastně neměly ty zařízení, firewally, směrovače a podobně šťourat do toho a nějakým způsobem na základě toho filtrovat. Tohle vede k trošku problému, protože nyní nastupuje takový trend, kterému se říká segment routing, který tlačí primárně firma Cisco. A pokud jste někteří z vás síťaři, tak si zatím můžete představit to, co nazýváme v té Cisco terminologii policy-based routing nebo routování na základě zdrojové IP adresy. No, typický příklad tady toho mechanismu je, že když chci prefix nějakého zákazníka třeba přehnat přes nějak moje specifické uzly, tak je odbočím, protože normálně v klasickém směrovacím protokolu toho nejsem udělat, protože ten jede pouze na základě destination IP adresy.
panovala pořád nějaká představa toho, že tady tenhle text je jasný, nicméně to právě vedlo k tomu, že si někteří řekli, že když je tam napsané, že se to nemá do toho šťourat a nějakým způsobem zpracovávat, tak si někteří řekli, no jo, ale vkládání a nebo mazání vlastně není zahrnuto tady do toho, takže třeba z toho přesně využívá ten segment routing. Teďka je tam text, který na první pohled vypadá stejně nebo hodně podobně, s tím, že se přímo zvýraznilo, že se teda do toho nesmí nějakým způsobem šťourat, ale zároveň nic tam přidávat nebo mazat. Čímž pádem ten mechanismus segment routingu, který byl navrhnut doteď, tímhle je trošku zaříznutý a musí se dělat jinak, to, co se považuje za správnější, že se vlastně to znovu zapalí do dalšího paketu. Bylo to kolem toho dost křiku a nářku, nicméně nějakým způsobem se to taky ustanovilo a nyní poslední stav z května je, že i tady tenhle původní standard 2460 je, bude teda tady s těma změnama plus nějakýma dalšíma označen jako internetový standard. To znamená, teďka je to v nějaké RFC queue, bude tomu přiděleno další číslo a bude to vydáno jako RFC standard. A kde je ten boj ještě podstatně krvavější, je právě RFCčko vědomané addressing architecture, to znamená rozdělující ty šestkové adresy na link local, globální, multicastové a podobně. A tady tohle RFCčko bylo updateováno tady těmi pěti dalšími, což asi není zas až tak moc důležité. Problém je v tom, že tady tohle RFCčko má pár nějakých piktogramků. Jeden z nich říká, že šestkovou adresu, která má 128 bitů, jsme schopni rozdělit na prefix síťový a ten konečný identifikátor koncového zařízení. A pokud je síťový prefix n bitů, tak to identifikátor může být 128 minus n. Všechno v pohodě dotáveť. Problém je v tom, že tady tohle RFCčko jako jediné zmiňuje, nebo má obsaženo v sobě tuhle větu, a to takovou, že interface ID je, nebo musí být 64 bitů. A tady je oheň na střeše, protože všechny ty diskuze, které tady byly na začátku, vedou k tomu, že všechny linky, které používají například /120 nebo jakékoliv kratší, delší nebo něco podobného, nejsou kompatibilní se standardem. Na druhou stranu tyhle sítě jsou normálně běžně používané a typické exchange pointy používají kratší délku prefixu, respektive delší délku prefixu, například /120 na to, aby třeba zabránili nějakým útokům na neighbor cache a podobně. Tady k tomu, aby se nějakým způsobem mohly ty strany bojovat, tak si napsali vlastní RFCčka, které vždycky propagují tu jejich formu pohledu, tak jak by to mělo být. Jedním z nich je RFC 7934, které je o informační, což znamená, nebo vlastně ne, které je best current practice, což znamená, že nad tím není vlastně souhlas celé komunity, je zatím Google. A tady tohle RFCčko vlastně říká, že koncovému zařízení by mělo být přiděleno, kolik adres chce. A tady toho jsme schopni zajistit pouze, pokud to zařízení používá SLEC, to znamená v nějakém prefixu /64 a může si vygenerovat vlastně náhodné adresy, kolik jich bude třeba. A nebo je tomu koncovému zařízení přidělen celý prefix o délce 64. Tohle RFCčko vzbudilo dost kontroverzí, zejména z toho důvodu, že se označuje jako best current practice v situaci, kdy vlastně vůbec neexistuje mechanismus, jak koncovému zařízení přidělit dynamicky /64, aby to zařízení vlastně tenhle prefix vzalo za celý svůj vlastní a začalo si generovat adresy z něho. A bere se v tom, že tam funguje ten SLEC, který se v dnešní době používá. Ty hlavní argumenty jsou z pohledu toho Google takového je, že pokud máte Android, což je jejich hlavní biznis, tak po reklamě samozřejmě, tak
Pokud chcete například natáhnout, udělat třeba tethering, to znamená nazdílet svoje internetového připojení někomu dalšímu, tak pokud jste v rámci Slacku, to znamená v síti o délce prefixu lomeno 64, tak vy si to můžete bridgenout a ty ostatní zařízení si vygenerují další adresy. Zároveň i ten Android potřebuje proto mít víc adres, aby byl schopen, protože používá ten mechanismus 44 XLAT, aby byl schopen odlišit provoz, který je natovaný a který není. V pátek teďka vydali draft, který popisuje, hele, realita je taková, že v 6C by to mělo být classless, to znamená délka prefixu by měla být jaká chce a mělo by záležet na operátoru, jaký by měl použít. Vygenerovalo to spoustu e-mailů za celkem krátkou dobu, takže je to docela dost kontroverzní téma. Hádají se tam docela fest, takže pokud se chcete bavit, tak je to skoro jako stream těchto věcí. Konsenzus bude dost těžký. Původně vlastně tady v tohle už byl snaha vlastně zajistit konsenzus z dubna a v rámci IETF ten konsenzus nebyl dosažen. No, protože na jedné straně se stojí operátoři, kteří to používají, tu šestku, na druhé straně sedí víceméně v dnešní době Google a ostatní, kteří tvrdí, že hardkodování té lomeno 64 je dobrá věc. Další věci, které jsou důležité nebo které jsou v součástí těch core protokolů, tak je RFC věnované Neighbor Discovery, které vlastně řeší, nebo je taky nějakým způsobem updateované. A standardizace tady toho RFCčka ani nezačala a lze očekávat další dost nějaké takové drsnější spory, zejména ohledně té délky prefixu, zejména ohledně toho, jak přistupovat k on-link, off-link signalizaci, protože tam je to trošku jiné než ve 4C. Pokud by vás to zajímalo, ono to de facto je všechno jasné z toho RFCčka, akorát někým to není jasné, takže si napíšou další RFCčka, které to zdůrazňují, že by to opravdu mělo být tak, jak je to napsané v tom RFCčku, takže pak se to argumentuje a podobně. Je to docela taková divočina. A zároveň tady s tím je ještě RFCčko Slacku, což je ta bezstavová konfigurace a tady ze standardizace taky ještě nezačala a lze očekávat standardní spory Slack versus DHCP, což je taková oblíbená kratechvíle celé šeskové komunity, de facto se opakující v pravidelných čtvrtletních až půlročních intervalech a vedoucí k žádnému závěru. To znamená konsenzus tady těchto dvou RFCček, jednak nebo respektive třech, Neighbor Discovery, Slack a ta addressing architecture bude bolavý a bude trvat dlouho. Teď jsme v situaci tady této, to znamená máme víceméně standardizované tady tyhle čtyři dokumenty. U těch ostatních, zejména zde a zde bude souboj docela velký. Tady u toho posledního Privacy Extension, tam je to docela v pohodě, tam se nad tím plus minus všichni shodnou, i když jsou tam taky nějaké kontroverze, ale tady to bude asi přijato bez problému. Pokud projde tady tohle, tak jsme ve stavu, že ty core mechanismy budou standardizované, budou označeny jako internet standard a může se začít s dalšími RFCčky, které definují vlastně přeposílání těch šeskových paketů přes nějaké sítě, ať už je to Ethernet nebo nějaké token ringy a podobně. No, tady na tyhle se může šáhnout, až víceméně budou upraveny ty původní ten core standard. Tak, abych vás nezdržoval od oběda, tak závěr tady téhle prezentace, ta standardizace probíhá a ještě dlouho probíhat bude. A takové trošku víc kontroverznější RFCčko, to původní 2460, trvalo přes 2 roky, než proběhla vlastně, než se vypořádaly všechny ty připomínky. A u té addressing architecture, tam to bude divoké a bude to minimálně taky nějaké 2 roky, když to teďka už běží nějakou dobu. A to samé lze očekávat i u těch dalších 3. Opět budeme v dalších pár letech řešit pořád to samé, Slack DHCP a délku prefixu, tam se nic nemění.
A pokud to nicméně půjde nějak dál a převáží jedna nebo druhá varianta, to znamená ať už ta praktická nebo nějaká taková ta ideologová, tak se možná časem dočkáme nějaké celkové standardizace. To znamená, abych navázal třeba na ty otázky, které tady padly, a pokud debatujete o délce prefixu, tak a chcete být, jak už je ti správní a dodržet standard, tak /64 všude, anebo ještě se tam teďka propašovává informace, že by to mohlo být /127 pro point-to-point linky, které bylo taky standardizované, které se tam bude zahrnout. Cokoliv jiného, bude otázka, kde se vlastně překloní ten DAF a jaký konsenzus se najde. Za mě tady vše a pokud jsou nějaké dotazy. Jsou nějaké dotazy? To je spíš komentář, takže komentář si přečteme. Dobrý den, no potěš až do této poslední přednášky, vše dobrý, po ní už nevím, co mám s těmi adresami dělat, nezbývá než vybrat si svou světovou stranu síly, no? Ano, děkujeme, to není otázka.